Hola, hola. Samurajové, moji milovaní. Máme dneska před sebou tuhletu show. And you're gonna love it. Myslím si, že kdo vyhrál Survivor, to samozřejmě nevím. Ale kdo vyhraje dneska v týhletý hale, která je zapadá to slunko, nazdar. Nemám beč. Kde je? Jo? Aha, už jde Terka. Tak... ještě makat, vole. To je, vole, to jsou prostoje pořád. No. Pak má být něco hotový. Krásný. Au. Jsem se natrhla. No, takže, Baníkvičo, přesně tak, Prime začíná, Octagon začíná v 18.00, respektive 17.15 na YouTube, anebo Octagon TV, začíná studio a v 18.00 začíná turnaj samotný. 3000 fanoušků v téhleté luxusní hale a třeba i v těchto luxusních kojích a tamhle naproti VIP. Lístky ještě pořád jsou na ticket portálu, anebo budou na místě, i na tuhletu tribunu. Zůstává nějaký 300, něco takového, lístku. Což je prostě ne úplně fajn, ale tak doba je taková zlá, že tý situaci celý nepřeje. No. Takže, co si řekneme? Dneska nás čeká 11 zápasů. 3 pérové váhy, fantastický. 3 veltrový váhy, fantastický. 2 poločešký. Takže je to tak rozloženo, poměrně zajímavě. Co chci říct? David Moon, velmi zajímavý příběh toho zápasu. Frajík má všechno očkování, všechno, co chce. Zjišťovali jsme to. Přišel v Kanadě na letiště, říkají mu... nepustíme tě do letadla, protože, vole, to nejde, něco ti chybí. A nikdy jsme, ale tady je papír, že jste řekli, všechno, vole, funguje, nejde to, sorry, teď jsem vracel rodinu, co letěla na pohřeb, teď jsem vracel tamty, nějaký nový věci, prostě to nejde. David mu sednul do auta před a propašoval se do Ameriky a odtamať letěl, trvalo to 46 hodin, ta cesta, ale je tady. A pak, když je dneska vyhraje, tak bude velmi vysoko žebříčku a kdo ví, možná to bude vyzývatel titulový pro Ivana Buchingra, který tady bude sedět v první řadě a koukat na to. Stejně tak tichota, velmi zajímavé zápase s Přemkem Forejte, neboli Jamba Elonen. A stejně tak domácí Paulusko, 7-1 to má chlapec a teď narazí na Poláka, co to má 6-2. Takže extrémně zajímavé. Bude tady dneska, když se ptáte na toho Survivora, tak tady bude pan Braňo. Čo ti povím? Je to Survivor. No, povedzme si na rovinu, otvoreně. Braňo bude někde tady sedět, takže se s ním můžete vyfotit. A Jungert versus Pukač, tamhle teď, když se podíváme na obrazovku, tak se v kleci rozcvičuje Bojan Veličkovič. Na hlavní zápas s Matej Kertésem. Zápas Doufréru Stop 100. A co? Jungert, šílený zápas. A především taky Rafael Xavier tady píše dál svůj příběh. Najděte si ještě čas, je pořád teprve po čtvrtý. Pusťte si na YouTube příběh Rafaela Xavierho. Mohl být ze mě druhý Pablo Escobar. Oceňovaný dokument, můžu v tuhle chvíli říct. A věc, která vás donutí se víc ještě podívat na tenhle ten turnaj, více ponořit do jeho příběhu a zjistit, jakým způsobem to dneska dopadne s Lazarsem, který ho, když viděl Carlos Vémola, že jde proti Rafaelu, říká, tak ten vám ho zabije. To je hotový. A je fakt, že Lazars vypadá skvěle. No. No nic, takhle to je. A my se na vás těšíme na octagon.tv, kde to máte jedině ve 100% kvalitě a celé. Tak jo. Hezký večer, buďte s námi a sledujte to a užijte si tuhle parádní atmosféru téhle haly.
Adios.